Dobrý den, moje jméno je Vojtěch Todt a toto je moje videoprezentace na semestrální práci předmětu BMGA. Jako téma semestrální práce jsem si vybral trebušet. Prvním úkolem bylo vytvořit bitmapu, čemuž jsem použil nástroj GIMP. Použil jsem tuto louku v okolí jezera Most. Na ní jsem vložil vystřižený trebušet, přidal pár svých klonů a všechno pořádně promíchal. Po dokončení prvního pohledu mi přibývalo několik klonů. Jejich počet jsem zredukoval při vytváření pohledu druhého. Jehož pozadí lze vidět hrad hněvý. V tento moment vás nejspíš napadá, jak si takový trebušet můžu postavit sám u sebe doma. Pro zájemce to mám úkol druhý, vektorizace. Tady jsem použil program Inkscape. Kromě metody obtahem a automatické vektorizace tu mám i originální plánek po vzoru švédské nábytkářské firmy IKEA, který byl vyroben metodou překrytí. Jednotlivé kroky jsou velmi snadné na pochopení a zvládne je téměř každý. Dostáváme se ke třetímu úkolu a tím je 3D model vyrobený v Blenderu. Přes nekonečné padání se mi povedlo vyrobit tento model Superior Siege Weapon, opatřený volně dostupnými texturami od Adobe Substance 3D Community. Další vyrenderované obrázky jsou útok na hrad Hněvín a já schovávající se v koši před zkouškou z AG1. Byla to mé první zkušenost s modelováním a vše mi trvalo vyrobit kolem 20 hodin. Na závěr jsem se pokusil o vytvoření animace, se kterou se s vámi nyní rozloučím.